Takže děkuji panu profesorovi, opět diskuze na závěr. Děkujem za skvělou prezentaci a poprosím pana docenta Votavu, který má sdělení na téma výsledky novorozeneckého laboratorního screeningu v České republice. Takže dámy a pánové, jednak také chci poděkovat organizátorům za pozvání na tuto konferenci. A jestliže dopoledne zaznívaly hlavně přednášky na téma absolutně nových skvělých perspektiv léčby a tím pádem i screeningu, teď zaznívají přednášky na téma zase světlé budoucnosti ohledně harmonizace a organizace screeningu, tak já jsem dostal za úkol, nebo chtěl bych se zmínit zase trochu retrospektivně o dosavadních výsledcích našeho v uvozovkách běžného novorozeneckého screeningu za posledních 12 let. Já tam sice napsal svoje jméno, protože to přednáším, ale pochopitelně je to za celou skupinu všech pracovníků v novorozeneckém screeningu a laboratorních pracovníků, všichni, kteří jsme sdruženi v koordinačním centru novorozeneckého screeningu a my si ty jednotlivé informace pravidelně předáváme a tohle vlastně bude jakýsi teda konglomerát nebo rezultát ze všech těch předaných informací. Jenom omlouvám se, neodpustím si, že laboratorní novorozenecký screening je teda celoplošní, celopopulační vyhledávání nemoci v tom preklinickém stádiu. Je to skvělý nástroj sekundární prevence. Jistě už jste zaznamenali suchou kapku za celé dnešní odpoledne. A všechno, co se kolem screeningu děje, čili že lege artis postup je definován vždycky věstníkem ministerstva zdravotnictví, který definuje jak tu preanalytickou část, tak tedy tu analytickou část i potom teda další postup v maximální prospěch detekovaného podezřelého pacienta, čili tu postanalytickou část. Za zakladatele novorozeneckého screeningu celosvětově je tedy považován pan profesor Robert Guthrie, možná znáte ten pojem Guthrieho kartičky, Mezinárodní společnost novorozeneckého screeningu uděluje Guthrieho cenu. On žil v těchto letech, působil teda na univerzitě v Buffalo ve státě New York a on v úzké rodině měl děvče postižené fenylketonurií, které teda bylo mentálně těžce retardované a věděl, že kdyby se bývalo, bylo zachytilo už v novorozeneckém věku a bylo adekvátně léčeno, takže mohlo být normální kvalitní život. A protože byl profesor pediatrie a mikrobiologie, tak vynalezl geniální jednoduchou metodu té suché kapky a tím vlastně byl v těch 60. letech 20. století nastartován celý vznik toho systému novorozeneckého laboratorního screeningu. Já teda Wilsonova Jungerova kritéria zmiňovat nebudu, protože už jsme je tady slyšeli několikrát, můžete se pro připomenutí na ně ještě tady chvilinku dívat. Já bych možná jenom ještě, jak to už to tady taky zaznělo, že některá ta kritéria buď jsou upravována pro jednotlivé státy, nebo trošku modifikována, o tom je široká diskuze, v každém případě platí. A určitá modifikace je, a já bych možná do toho ještě zanesl takový trošku etický aspekt, zkuste si sami pro sebe říct, jestli by se měla screenovat nemoc, která je infaustní, nevylečitelná, ale jenom z důvodu teda třeba informované reprodukce v té rodině pro další těhotenství, nebo kde je vlastně hranice prevalence, protože v té nemoci, protože zase z pohledu toho jedince, který bude postižen, tak je mu osobně a jeho rodině jedno, jestli to má v tom státě tisíc jiných lidí, anebo jestli to má on jeden z milionů. Takže to jsou takové prostě diskutabilní kritéria a těch je tam ještě celá řada. Nicméně v naší republice celkem záhy byl zaveden celoplošný pravidelný celostátní screening v roce 1975 fenylketonurie, potom v roce 1985 hypotyreózy, 2006 kongenitální adrenální hyperplázie, 2009 cystické fibrozy a 9 dalších dědičných metabolických poruch. A v roce poslední rozšíření to bylo v roce 2016 o dalších 5 dědičných metabolických poruch, takže v tom pravidelném celoplošném screeningu v současné době je 18 nemocí, pokud nemluvíme v této fázi tak o pilotním projektu, který probíhá od 1. ledna letošního roku. Věřte, že všechny tyto nemoci, které tady jsou vyjmenovány, tak plně naplňují ty všechny Junger-Wilsonova kritéria k zařazení do novorozeneckého screeningu.
No a v rámci koordinačního centra novorozeneckého screeningu my si předáváme minimálně anuálně jednou ročně výsledky, a které nám potom slouží i k dalšímu eventuálnímu rozhodování o korekcích, zavádění nějakých zlepšení a podobně. Když si máme tu skupinu těch zhruba 120 novorozenců, které se u nás každý rok narodí, tak jako nevím, s čím se svítí, tady je tím asi, ne. Jo, a už jsem ujel zase dozadu někam. Jež, já se omlouvám, čím se dostanu dozadu? Jo, tak jo, děkuju. Tak. Počet vyšetřených novorozenců nám v podstatě koleruje s počtem narozených. To jsou opravdu desítky, vím, do 10 případů ročně, že někdo odmítne nebo se nezúčastní toho systému novorozeneckého screeningu. A v této velké skupině pochopitelně máme obrovskou skupinu skutečně negativních, to je naprostá většina z těch 100 tisíce. Pak je tam celkem dobře uchopitelná skupina pozitivních. Ty pozitivní můžou být falešně pozitivní, těch je zase relativně více, nebo relativně dost. A pak mezi nima jsou potom skutečně pozitivní, tam, kde se teda konfirmačními metodami nemoc skutečně potvrdila, těch už je většinou méně. A existuje tam pochopitelně i skupina falešně negativních, o které toho víme pramálo. Tato skupina se teda velice těžko získává pro naší potřebu. To jistě by bylo taky ohromný přínos, kdyby díky Národnímu screeningovému centru se podařilo v té datové větě potom navázat a zjišťovat třeba i zpětně falešně negativní pacienty. V současné době je to v podstatě založené na osobní aktivitě a kontaktech mezi odborníkama, jestli se objeví někdo z nemocí, kdo byl ve screeningu nezachycený. A tohle to jsou ta hlavní ty úkoly, které jsou v koordinačním centru novorozeneckého screeningu diskutovány. Je to jak ta konfirmace té diagnozy, stanovení cut-offu a metody pro to vyšetřování, sbíráme ty výsledky a nakonec teda ty parametry toho celého systému se snažíme vyhodnotit. Ještě kromě tady některých dalších úkolů, jako je třeba vzdělávání, publikování a zveřejňování na webu výsledků a podobně. Tak a teďkonc bych si vám dovolil tady ukázat na této zdánlivě nepřehledné tabulce, ale že jsem se ho maximálně zjednodušit. Výsledky za uplynulých 12 let, je to tedy od 1. ledna 10 až do 31. 12. loňského roku. V této době se podle Českého statistického úřadu u nás narodilo 1 337 živě narozených novorozenců. A máme tady teda ve sloupkách skutečně detekované pacienty, ty, které byly konfirmované, čili že skutečnou pozitivitu, to je celkem jednoduchý o nich vědět. Pak tady máme teda vypočítanou prevalenci v novorozenecké populaci nebo frekvenci výskytu v tom časovém bodě, kdy se screening nabírá, čili že ten 48. až 72. hodinou života. Pak tady máme počet falešně pozitivních probandů. Pak tady máme uvedenou frekvenci falešné pozitivity v té novorozenecké populaci. Pak tady máme hodnotu teda pozitivně predilekční hodnoty, čili že jaká je pravděpodobnost, že pacient skutečně nemoc má v případě, že měl pozitivní screening. A pokud víme a pokud jsme zjistili, tak i teda počet falešně negativních pacientů. Musím ještě jenom pro vysvětlení říct, že my, když sbíráme ty data, tak my tu pozitivitu rozlišujeme v závislosti jednak na zralosti těch dětí, porodní hmotnosti a jednak tu, pro praktické naše potřeby si tu pozitivitu rozdělujeme do dvou stupňů. Jednak na takzvanou šedou zónu, kdy se není úplně jasné, jestli ten výsledek je pozitivní nebo negativní pod kategorií hodnotou, a potom na skutečnou pozitivitu, kdy je jednoznačně pozitivní. Ono to má
dopad pro toho konkrétního pacienta. Ve většině případů u té šedé zóny se pouze opakuje náběr screeningu a u té jednoznačné pozitivity se zve už teda ke klinikovi, ke konfirmaci té diagnozy. Čiliže pro tu rodinu, pro toho novorozence je to diametrálně odlišná situace z hlediska zátěže zdravé části populace tím novorozeneckým screeningem. A u jednotlivých nemocí je toto různé. A můžeme teda teď, já se omlouvám, ale už mi tam nesvítí vůbec. Tady jo? Jo, už to bylo. A máme tady ty jednotlivé nemoci seřazeny podle prevalence nebo podle frekvence výskytu. Takže za těch 12 let naprosto nejčastější nemocí, která se detekovala screeningem, byla vrozená hypotyreóza, bylo celkem 456 pacientů. Je to ta prevalence jedna zhruba na 3000, těch falešně pozitivních bylo 277, čiže ta frekvence v procentech je toto číslo, zhruba 0,02%, a ta pozitivně predilekční hodnota je 0,62, čili je 62% pravděpodobnost, když vyjde ze screeningu pozitivní, že skutečně tu kongenitální hypotyreózu má. A takhle můžeme podle teda té prevalence sledovat všechny ostatní nemoci, tedy tady je fenylketonurie nebo hyperfenylalaninem, je 268 pacientů za těch 12 let s touto frekvencí výskytů, počty falešně pozitivních a frekvence falešné pozitivity a teda pozitivně prediktivní hodnota. Cystická fibroza 214 pacientů, frekvence v populaci v době screeningu 1 na 6 tisíc, falešně pozitivních nálezů toto číslo a zase frekvence falešné pozitivity 0,09% a pozitivně prediktivního zda 0,14%. To, co znamená ta pozitivita v konkrétní té nemoci, je různé. Třeba u cystické fibrozy tou pozitivitou je, že je zván na potní test. To by se museli dlouze rozhodnout u každé té konkrétní jednotlivé nemoci, co vlastně ta falešná pozitivita znamená, ale abych jsme to dali do nějakého souhrnného přehledu pro tento účel, tak já jsem zvolil, a většinou se to i tak dělá, že za falešnou pozitivitu je tady vyčíslena jakákoliv akce nad ten standardní pravidelný první odběr screeningu. Čili, že je v tom zahrnutý i ta šedá zóna, i ten nejasný recall. Ještě jenom na vysvětlení, ta šedá zóna se velice často týká například kongenitální adrenální hyperplázie. Vidíte, že to je obrovské číslo, 5000, a s touto frekvencí 0,38% v celé populaci novorozenecké, ale naprostá většina se odehrává u předčasně narozených dětí. S klesající gestací ta falešná pozitivita dramaticky narůstá, takže ta skutečná zátěž, kdy jsou pozváni ke konfirmaci, ke klinikovi, je daleko menší, ale to bychom to měli takhle rozpitvat na ty jednotlivé konkrétní nemoci a na ty jednotlivé falešné pozitivity, co znamenají, tak by ta tabulka byla velice nepřehledná. Pak je tady teda deficit biotinázy, 74 pacientů, tato prevalence a zase teda počty falešných pozitivit a PPV hodnota. Jednotlivé typy poruch beta-oxidace mastných kyselin, z nich nejčastější je teda ten takzvaný MCAT, toto číslo za 12 let s touto prevalencí a s těmito parametry falešné pozitivity a PPV. A takhle můžete dosledovat další nemoci z těch 18, které jsou pravidelně screenovány. Vidíte, že některé nemoci se ještě nezachytily vůbec za celých těch 12 let, ale to prosím nevadí. To není nic, co by zatěžovalo rozpočet zdravotnický, protože ta analýza se děje jedním analytickým procesem té metodiky, která zachycuje ty dědičné metabolické poruchy. Takže tam jsou nějaké nepatrné náklady na kalibrace a podobně, ale nestojí to nic. Takže takhle bych si snad dovolil uzavřít
ten přehled za posledních 12 let, abyste viděli, kolik a jaké a kolik nemocí bylo detekováno a s jakými zhruba parametry toho provádění toho screeningu. A ještě jenom na závěr zopakuju, že tu falešnou pozitivitu a to PPV by se muselo pro každou tu nemoc rozpitávat zvlášť a muselo by se přesně definovat, co se tou falešnou pozitivitou myslí. Tady jsem to kumulativně dal dohromady všechno nad ten normální pravidelný odběr té jedné kapky krve, protože jsou tam i ty situace, kdy se jenom opakuje náběr krevní kapky. Takže já vám děkuji za pozornost.